Je, já jsem si nevšiml, že natáčím. Čau lidi, dneska tady pro vás mám vlastně svoje vlastní žebro. Je to takovej challenge. Samozřejmě, že už ho mám předpřipravený i upečený, uřátý. Tak můžem začít, ne? Dáte si? Akorát nevím, jestli mě nebude chybět. Můžete se mě ptát. No. Tyjo, ať se mi to zabodlo v dalším. No jo, vidíte to? Jo, nekecám, jo? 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 Hlava sem, hlava tam. A někdy se nažírám. A protože máme neděli, tak nedělej! A nebo dělej. A zase u něčeho jinýho. Doufám, že se vám videa líbí. A čau. Já si dám další prostřel. Dneska jsem si pro vás připravila další v plánu, nevím co bude, ale něco určitě jo. Takže bursteni a moje žebro. Dejte se. Já se u něčeho. To byl krátký vstup od Zemanovice.